Ahoj děti. Stranu 26, nadepsanou C1, dokončíme třetím cvičením. Je tu další zadání, pojďme raději společně. Podle příkladů vybarvy geometrická tělesa a stejnou barvou vybarvy také kartičku, s jejich správným názvem. Hm. Tak to jsou vlastně dva úkoly v jednom zadání. Tady ten příklad se znázorněním a potom ty kartičky. Tak jdem na to. 8 plus 8. Mám tady 8 geometrických těles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fajn, Tady je taková nějaká mezera za desítkou, takže ještě musím 8 přidat. 1, 2 do 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže za tou desítkou jich je 6. Takže sem dávám 16. Tak to je ta první část. A teďka, jak to tady je, stejnou barvou, čili fialově, vybarvi také kartičku s jejich správným názvem, tak jak se jmenuje tohle geometrické těleso. Jak? jehlan, No, tak to je v tomhle řádku, takže fialově. Bezvadný. Tak jdeme na další řádek. 8 plus 7. Víte někdo, kolik to je? Že to je. Kolik? 15. Mhm. Tak schválně. 8 plus 7 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jasný, 10 a tady 5, 15. Dobře, a teď ta kartička. Co to je? Kulička, ne, žádná kulička, pořádně, jak se to jmenuje? Koule. No ale to není fialový, to je žlutý. Bezva. Rozumíte? Dva řádky a jako ukázka snad stačily. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Dobře, tak 8 plus 3 rovná se. To víte. 11. 8 plus 1, 2, 3. Výborně. Jak se jmenuje tohle geometrické těleso? Kužel. Kde pak to máme? Tady. Modře. Dobře. 8 plus 5. Nevíte? Tak hele, 8 plus 2 do 10 je, a z těch 5 mě ještě zůstaly 3, tři, takže 13, jo? 13 a je to válec. No a ten je až tady dole napsaný. A hnědě? Jo, hnědá. 8 plus 4? 12, důkaz. 1, 2, 3, 4, 10 a 2. No a jmenuje se to krychle nebo kvádr? Mhm, kvádr, takže až na zelenou proklikáme. Hm, tak a znova. To prokliknul. Tak, teďka zastavím. No a 8 plus 9. 8 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 17. A je to rychle. Tak, kontrola, rychle, jo. Ale já jsem zapomněl, jakou barvou. Už to tady jedu po druhý. Červenou, tady musím zastavit. Tak, řešení. 16, 15, 11, 13, 12, 17 a barvičky. Ano, to nám souhlasí, takže jsme to vyřešili správně. A vy taky? Výborně.